Zdravím všichni, vítám na středu dalšího a to čtvrtého dílu naší série uh, začátečníka. A uh, kon aktuálně jsou vydaný vlastně první a druhý díl, ten první díl měl celkem bych řekl velký úspěch uh, myslím, že nějakých 200 views to nabralo během 24 hodin, což si myslím, že je velice pěkný, takže doufám, že se vám to líbilo. Pokračujeme jsem teda dále, dneska se teda společně, respektive minule jsme se dívali vlastně, myslím, že na ten klan, uh, vlastně pak jsme se dívali na ten kontrakt, pak jsme se dívali vlastně na VOD+. Plus. No, a dneska se společně uh, podíváme už vlastně do první bitvy konečně uh, a vrneme se na to. V podstatě, vy, když vlastně skončíte, když jsme skončili my minule, tak v podstatě máte tady na výběr ty vlastně tři tanky, um, se kterými můžete jít hrát. Máte tam vlastně na nich, na nich už i nadanou na posádku uh, a mohli jste jít právě do bitvy, kde jste vlastně třikrát hráli, uh, myslím, že to byl 10V10, prostě na jedné mapě furt dokola a Uh, mohli jste valit. Uh, my jsme, já jsem streamoval, byla tady přítelkyně a ta hrála právě, že, že jsem mi říkal, že ať se jde taky zahrát, tak právě ta na tom tomu hrála a zahrála vlastně ty tři bitvy tady jsme s tím uh, Tier 3 tankem, aby uh, a nahrála tady vlastně už Tier 4 tank, takže dneska se společně podíváme už přímo do náhodné bitvy, normálně do bitvy, klasický, um, tady takhle pěkně na video. Tak v první řadě co tak rozhodně chcete to, pokud kliknete na ten tank, tak rozhodně co potřebujete, tak je munice. Um, co se týče té munice, tuto tu munice zatím nepoužívejte, je to zbytečný. Když se podíváte, v podstatě jeden jako náboj té munice vás stojí 30 kreditů, tady 30 těch stříbrných a tady vás stojí 1,16. Uh, ten ro, důvod, proč se střílí vlastně ta druhá munice, tak je, že máte větší penetraci průbojnost. Jo? Máte tady 60 mm, tady máte 115, ten nárůst je celkem velký. Uh, Alfa Damage, což je vlastně to průměrné poškození, tak je furt stejný a rychleji to lítá ústová rychlost Shell Velocity, což je vlastně. Uh, Um, rychlost granátu vlastně v tu chvíli, co vlastně opouští tu hlaveň. Takže uh, to je tak k tomu. Co se týče tý třetí, tak to jsou hečka, výbušná munice, která má malinkou uh, penetraci, ale má větší, má větší, uh, větší alfu. To tu, ten, typ nepoužívejte, čistě jenom jezděte ten základní a budete úplně v pohodě. Další věc, co tady je, tak jsou spotřební doplňky. používejte tady tyhle ty malý, nepoužívejte ty velký, protože rozdíl v nich je ten, že když vám třeba zničí pás, tak vy si můžete ten pás opravit a za nějakých 90 vteřin máte znovu opravu a podobně. A ta velká sada, když vám poškodí třeba pás, munici a já nevím, motor, tak vy když dáte opravit, tak vám to opraví úplně všechno, když to když máte jenom malý, tak můžete opravit jenom jenom e, nějaký, ty, nějaký ty věci. To samý ta malá lékárnička. E, co se týče toho dalšího, tak e, většinou se vozí buď e, žrádlo tady tohle, což vám vlastně přidá plus 10% plus 10% k efektivitě celé posádky. Hlavně vy to poznáte právě na rychlosti nabíjení. Uh, po případě automatický hasicí přístroj, když začne to hořet, tak v podstatě vám to začne ubírat životy a vám to vlastně ubere třeba 400 damage a potom začne to hořet a ubere vám to třeba 40 HP a konec. Když to ten malý, ten manuální je, že prostě vy sami musíte máčknout a pokud ty reakce jsou prostě pomalý, tak je dobrý používat ten velký. Nicméně zatím na těch malých týrech bych to úplně nehrotil a hrál bych tam tohleto vybavení. Doporučil bych vám, abyste začali to vozit v takovémhle jako, pom, nebo ne poměru, ale takhle jako nastavený, že na čtyřce, normálně na nahoře, nahoře vlastně nadpíseme na jak jsou ty čísla, tak tam máte normálně čtyřku, pětku, šestku. Doporučuju to vozit takovýmhle způsobem, po případě mít třeba tu lékárnu na čtyřce, ale ideálně ty opravy na pětce, protože zničený pás, tak v podstatě vy opravíte tím, že dva, mačknete dvakrát pět pět a tím, že to je v podstatě jako by to, tak se velice rychle prostě to, to tam zandáte a je to pohoda. Já jsem se to prostě naučil, mám na čtyřce opravy lékárničku a hasičák nebo, nebo, ty buchty mám, nebo prostě žrádlo mám na šestce, ale je dobrý se to učit tady takhle. Na tom, s tom malým malém týru bych asi úplně zatím neřešil nějaký vybavení, řešil bych ho potom u toho Bromvela, ale doporučil bych zatím na, ní, na ten tak nešahat a radši hrát tady tyhle ty nižší týry a nikam se vyložením nehrnout. Uh, v podstatě furt uh, tak nějak, co chcete, tak je koukat se tady po těchto misích, tady je, začnete náhodnou bitvu s na jakékoliv úrovně, potom tady vyzkoumejte modulnou stylite na jakékoliv vozidlo, teď tady máme v podstatě získejte s vozidlem, uh, prosím máme vyhrát na dvojnásobkovým tom, získáme třetí pěkně, uh, třetí vlastně uh, misi a můžeme pokračovat dál, takže je dobrý fakt koukat na tohle, většinou jsou to jednoduchý mise, je to jenom čistě o tom hrát. Tak, další věc tak je posádka, vám tam vlastně budou svítit takovýhle, takovýhle pluska, je tady hodně perků, perk se říká tady tím schopnostem té posádky, zatím asi není je zbytečný o tom jako nějak víc mluvit a lámat si s tím hlavu, co bych prostě doporučil, dejte si tam takhle ty bratry, což je věc, která vám to vlastně, kterou vám to vlastně zvyšuje, které co vám vlastně zvyšuje vlastně efektivitu posádky celkově, takže bych doporučil tam hodit ty bratry jako první věc. Je tady žárovka, šestý smysl, což znamená, že když se vlastně spotnete, objeví vás ten tank, nepřátelsky vás objeví, jste prostě vidět, že vás můžou střílet třeba tak se vám po třech vtyřinách rozsvítí ta žárovka. Ta žárovka dřív bývala jako normální perk a museli jste to mít na 100%, aby fungoval. Teď naštěstí to udělali už jako v základu a bratři tak fungovali tak to samý. Teď už ty bratři fungují, i když je ne, nemáte stoprocentní a myslím, že ani nemusí být na všech členech posádky. Ale co bych vám takhle fakt do začátku doporučil, nabouchyte tam ty bratři ve zbraní, víc to zatím asi úplně neřešte. Myslím, že žádný knížky zatím ani nemáme, takže je to je celkem zbytečný, zbytečný jak řešit. Takhle nějak, když jste ready, doporučil bych ještě teda hodit nějakou kamufláž, určitě nějakou budete mít, minimálně tu klanovou budete určitě mít, takže je dobrý používat, protože ta kamufláž vám v podstatě přidává plus 3% tak bonusu maskování, takže rozhodně je blbost jezit bez toho, ale hodíme se tam možná tady to, tu kamufláž, vypadá celkem, vypadá, celkem, vypadá celkem pěkně. Když máte hotový styl, tak vám sem vám to hodí vlastně na všechny ty tři možnosti, pokud máte vlastní styly, Kamufláž, tak ty máte tady, ale ty stojí goly, takže doporučuji používat tady tyhle. Pokud jste v klanu, tak můžete, máte tady tuhle pokud a ještě tady tuhle tu ani nevím, kde jsem vzal, ale někde, někde jsme ji uh, našli. Tak jo, um, pojďme se teda vrhnout do bitvy. Jenom ještě v rychlosti tady uh, vyskoumám, vyskoumám tady tohleto topové dělo nicméně třeba, když je to nejvyšší vyskoumatelná věc, věž nebo dělo nebo cokoliv, tak pokud je to to nejvyšší, tak se tomu říká jako, že topový dělo, topová věž a když to máte prostě nižší, třeba ta čtyřko, tohleto dělo nebo tyhle ty dvě, tak to jsou stokové děla, jenom se tomu tak prostě říká, kdyby to nikdo někde zmínil, že to má v topu nebo že to má ve stoku, tak to znamená, že to právě nemá, uh, nemá vylepšený. Tak jo, pojďme se na to vrhnout, já vám teda bitva, Uh, vlastně ty tři první bitvy tak se vám nepočítají vůbec dostatů, takže stále to ukazuje na tomhle že tam je nula, nula bitev, nicméně uh, už tam teda ty tři bitvy byly zahraný. Velice, velice pěkný, v průměru tam bylo myslím si, že třeba nějaký 14-15 poškození, což jako z 3 je extrém. Sice to bylo proti botům, ale myslím si, že, jako, že i tak to byl velice dobrý výkon. Takže nějak tak. Hmm, uvidíme, když tak možná vystřihnu třeba nějakou tu část toho streamu, kde zrovna hrála, hodím to sem, protože si myslím, že to bylo fakt jako hodně, hodně pěkně zahraný a myslím si, že je právě super na tom vidět fakt to, že člověk, který prostě uh, je tak nějak jako šikovný, že prostě když na to šáhne, tak, to, tak mu to jde, ale zároveň prostě taky z začátku prostě neví, ale pak si prostě zvyká a tak dál a můžete se v tom vidět vy, i, i, i vy sami. a... Myslím, že by to mohlo být fajn. Ještě jakoby plus, který tý série, takový bonus. Takže tak. Tak jo, um, v první řadě, jak jsem říkal, ta minimapa, ta je teda vedle toho backspaceu. tak vlastně plus-minus, takže doporučuji to vozit asi zhruba nějak takhle veliký. Um, v do se to ovládá, no a pojďme se na to vrnout. Tady vlevo můžete si v podstatě všimnout, doporučuju to teda vozit, uh, vozit nad nás ten setteril, ten, ten když dáte, tak můžete dělat tohleto. S to myší do vozit takhle, abyste tam viděli jenom jména těch tanků, příjemně zbytečně, abyste tam měli um, jména těch ostatních. Uh, nahoře můžete si všimnout, to, to jsou životy, tady je vlastně nějaký je score, tady jsou všechny ty tanky, to, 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 to jsou těžký tanky, střední tanky, stíhače tanků, uh, lehké tanky a artilerie, dělostřelstvo, to jsou tady tyhle ty hnědý. Jsme vlastně týr 4 tank, je to všechno v římských číslicích, proti nám nebo vlastně uh, top tíry top jsou tady vlastně. Uh, pětky, jo, takže jsme vlastně v této ty bitvě jakožto loutýry A pojďme se teda na to vrhnout. Uh, nevím teď, kon, uh, ty, ty, dvojtečky by měly značit, že to jsou boti, takže je tady docela dost lidí, co jsou, co jsou boti. Tady ta hranáta závorka, jak už asi víte, tak je klan. Pokud nevíte, tak se podívejte na předešly videa, tam to všechno děláme. Já bych se jenom ještě v rychlosti tady změnil, prosím pěkně, uh, zaměřovač, protože nemám rád, nemám rád uh, ten ten, dáme si tam... Dáme si tam... Dáme si tam... Já chci jenom tečku. Tak, takhle si to dáme. Takhle mi to vyhovuje nejvíc. A ještě si to musíme změnit. Tady se to teda mění potom ještě, že odstřelovací režim. A tam si taky dáme ten záměrný bod. Důležitý, abyste hlavně měli s ukazatelem šance pro střelní pancíře. To je pro vás primární. To je právě to červený. Když nemířím nějaký ten tank a můžu ho probít, tak, si, tak je to prostě zelený a je to, je to pohodička. Tak, zatím nikam spěchat nebudeme, co se týče nějakého fungování křoví, jak se tady můžete všimnout, tak nějakým způsobem ono to mizí, pak to zase je, pak to zase mizí a podobně. Pokud to křoví je průhledný a vystřelíte, tak se spotnete, což znamená, že se vlastně objeví, tam můžou vás střílet, pokud je takhle plný a ty tanky jsou dál, tak normálně, když budete takhle střílet jenom na ten obrys tanku, tak vy se nebudete spotovat, pokud to bude dostatečně daleko. Tak vidíte, je tam zelená, můžeme dát ránu, krásně na nás tady výjíždí. Jo, to je na tom 5-5, to je přesně ono, já jsem zvykl na 4-4. Týpek nás tady rozjel, můžeme střílet. Tak, máme první kill, tady vlevo se vám vlastně ukazují vlastně killy, zabití. A pokračujeme, pokračujeme někam způsobem, nějakým způsobem dál. E, nikam nespěcháme, hlavně v klidu. E, samozřejmě, jak říkám, ty play úplně nebudou vypadat třeba tak, jak je to tady. Proto bych jako vám rád ukázal, že třeba vy si řeknete, ty, když on tady takhle hraje, tohle je důležité, si vědomi, že tu hru hraju nějakých 10-11 let a což je fakt dlouhá doba. Hraju na kompu, ty vole, může to být tak nějak v sedmi letech jsem pořádně začínal, bude mi 21, prostě už třeba jako 14 let prostě na kompu hraju a podobně, samozřejmě je to trochu něco jinýho A nicméně ta kontra je možnost ta, samozřejmě, že on by mě nemusel spotnout, víte, že musím zamířit tam, kde je to zelený, plně si domířím a je tam šance, že to trefím, ta první rána třeba netrefila a ta stará rána taky prostě letěla třeba na vrchní plát, kde to prostě odrazilo, tady ta ta, ta, ta rána zase dává a vidíte, že v podstatě mě se nerozsvítila tady žádná žárovka, že by jsem vlastně byl vidět a můžu si úplně v klidu tady na něj takhle střílet. Nikam nespěchejte, nízká citlivost, žádný tlak, je to úplně v pohodě. Týpek absolutně neví, která bije, to je přesně ono, že prostě on tady není nikdo, kdo mě spotnul a s, že bych byl vidět. Um, tady už teda on střílí vlastně po mně, protože když si můžete všimnout, tady je ta rána, kde vodní přišla a tady je ta černá čára. A vy, pokud po vás vystřílí, tak teď kon v podstatě, když namíříte tu černou čáru a ta rána, kam to přišlo, dáte to do jedné osy, tak vy můžete vědět, odkaď ten tank po vás střílí, což je taková docela zajímavost, kterou si myslím, že určitě, uh, určitě můžete využít. Další věc je, tak jsou to ty kruhy na té minimapě to jsou prosím pěkně tady štydlensty. Je to ukázat kruh dohledu, blízkého odhalování, kruh vlastně maximálního dohledu bychom ještě velice rádi a to je vlastně, to je vlastně všechno. Tenhle ten, ten, ta žlutá je v podstatě, když ten tank by stál tady, tak my už ho na té mapě neuvidíme, nebo tady ho neuvidíme. Pokud by ten tank stál tady, tak už ho uvidíme, že tady ten tank je ten, uh, ta bílá je vlastně maximální kruh dohledu, což je 445 metrů, kde vlastně vy se snažíte ten zelený mít úplně stejně jako je tohle, abyste měli ten největší dohled 445 metrů, abyste ty tanky mohli objevovat, spotovat a podobně. Pokud budete mít víc jak 440 metrů, tak už vám to dál nepůjde, nicméně ten tank má nějaký procento kamufláže, dejme tomu třeba 20% kamufláž. To znamená, že v podstatě, vy, když budete mít 445 metrů dohled a bude stát přesně na té hranici, tak ho nespotnete. Kdyby měl 0, 0, 0 kamufláže, tak na 445 metrech ho spotnete. Pokud bude mít těch 20%, tak to znamená, že v podstatě on musí být mnohem blíž a bere vám tam, to, tomu, 20% z toho vašeho dohledu. Pokud ale budete mít třeba 500 metrů dohled a on bude na té hranici a bude mít 20% dohled, tak vám bude brát nějaký 20%, což by vám třeba mohlo vycházet, takže už ho přímo spotnete. Takže důležitý je používat právě to tak, abyste měli ten dohled co největší. Na to se právě používá to žrádlo, to jídlo, že používáte místo toho hasičáku. Ty bratři na posádce, dva perky na dohled a ještě můžete používat ventilaci anebo optiku jakožto vybavení. Všechno se potom řekneme, jenom teď si myslím, že když už o tom se bavíme, tak jim přišlo fajn to nějakým způsobem zmínit. Vidíte, dám si tady v klidu ránu, ten pravý je ten auto a hodně vám to bude pomáhat, ale nedoporučuju to dělat, protože opravdu se na to zvyknete a je to velice, velice špatný a budete si od toho dlouho odvykat. Takže normálně prostě v klidu zamířit, nikam nespěchat. Když tu ránu dáváte prostě najednou se otočíte, tak v klidu domířit, vystřelit. Nikam s těma ranama nespěchat, ty konto nabíjí rychle, ale ono potom, když budete nabíjet třeba 10, 11 vteřin a vystřelíte prostě jen z Brickleri ránu někam do hajzlu, tak budete jenom na něj prostě čumně tak na idiota a budete čekat, mm, tak už budu mít nabito. Takže nějak takto. Pokračujeme teda dále, když teda podržíte B, tak se vám vlastně ukážou tady zálohy, což jsou vlastně ty zálohy, o kterých jsem mluvil, když, jsme mluvil když jsem mluvil o tom, o těch klanových zálohách. Tady máte kreditové zálohy, zkušenosti na volné zkušenosti a doposádky a tohle to jsou bojové zkušenosti, zkušenosti, které máte právě u toho tanku, abyste mohli si vyskoumat nový, nový třeba dělo a nebo nějaký tank, který právě potom, potom následuje. Tak, vidíte, že teď jsme vlastně objevili tady toho z toho bejka, tamhle jsme teda dokonce odhalili i tu artinu, takže zase přijedu si, domířím si, dávám ráno, nikam nespěchám, je to zbytečný úplně v klidu si střílím, jo, můžu rád klidně i ten pravý, je to samozřejmě na jednu stranu jednodušší, ale třeba tekon, když by byl trochu rychlejší ten tank a budu, budu, střílet, budu střílet, jak on jede, tak to může třeba lítat mimo. Proto není dobrý používat, používat ten auto a je dobrý právě jakoby naučit se mířit normálně tou rukou, nikam nespěchat a prostě v klidu si ty rány dávat a střílet. Tak, Dohrali jsme bitvu, máme teda vítězství, nastřelili jsme si vlastně 13 poškození, což si myslím, že je hodně pěkný. Důležité si samozřejmě uvědomit to, že tady jsou hráči, kteří jsou celkem dost slabí a z toho začátku to nebude zase takový problém. Důležité je nikam nespěchat, v klidu s těma ranama, že ne, nebejt zbrklej, je to zbytečný v tom je důležitý nebejt prostě zbrklej a bude to úplně v pohodě. Splnili jsme misi, protože tam vlastně bylo vyhrát, teď jste si mohli všimnout, jsme vlastně dostali, dostali vlastně do konce i čtvrtou misi jsme splnili, OK. Uh, nicméně můžete si všimnout, že vlastně jsme splnili vlastně na ty náborové body, je tam vítězství a je tam právě to, že jsme měli v kombinaci tady tohle to číslo, což je asistence, ta se skládá právě z treku a z a spot, asistence jako spotu, vy vlastně, když ten tank objevíte a ten tým ho bude střílet, a to díky vám, že vy jste ten tank objevili, budete dostávat právě tu asistenci. Nebo když zničíte ten pás tak a, a ne, vaši spojenci ten tank budou střílet, tak vám to právě taky bude dávat uh, tu asistenci. Ta asistence je v podstatě čistě jenom kvůli znakům na dělo to si popovídáme někdy příště, po případě právě, když někde se zmíní kombinace, kombinovaný poškození, tak je to právě ta asistence s normálně nastřeleným poškozením, normálně z děla, nebo když někoho nabouráte a podobně. Tak, koukneme, jak jsme tady na tom. Budeme vlastně expit až tu pětku, takže použijeme vlastně tohleto. To vám vlastně dělá ten premiový účet. Pětkrát za den můžete právě využít tady tohleto, že vám to vlastně přidá ty zkušenosti navíc. No a můžete si všimnout, že jsme získali nějaký základní medaile. No a hlavnější medaile je tady vzorný tankista první třídy. Je tady vlastně třetí, první, druhá, první, druhá třetí třída a Mko hrdina bitvy. Tady si můžeme pojat na týmový skóre. Podle poškození si to srovnáme, víte, že Excel Zero na 1676 poškození. Měl tady vlastně 747 asistence. To jsou ty, vě ty, čísla, které vás zajímají. 24 ran vystřelných, 21 on trefil a 17 probil. Jo, že ten tank to trefilo, ale třeba je neprobil, nebo, nebo trefil jenom pás bez poškození a podobně. Takže takhle, dále potom tady byla káva jednička, která celkem jako si tady taky zahrála nějakých tisíc poškození. A podrobná zpráva tady vlastně je to hlavně, že vy se podíváte, jak jste na tom byli. No a jak dlouho ta bitva trvala, no a hlavně, jak se na tom se zkušenost má, no ale hlavně ty kredity. Jo, víte, že vlastně, kdybychom měli ten standardní účet, ne ten premiovej, o kterém jsme minule mluvili, tak bychom měli pouze v fůzovkách pouze 90 tisíc, teď máme 104, což, což je samozřejmě uh, super. Máme teda tady 670 tisíc, díky tomu jsme splnili nějakou misi, no a tady plus 50% náborový bonus vlastně z, tě, z toho, co jsme dostali, tak jsme dostali ještě o 50% navíc, takže 150% toho, co nám to v základu dalo. Jo, potom samozřejmě tady máte nějaké opravy, doplnění munice, doplnění spotřební doplňku a podobně. Takže tak. No, <kly> aktuálně máme teda nějakých, do, v, v, tady máme 9 tisíce, takže vlastně skoro už bychom mohli tady právě na ten pátý týr. Ze začátku to půjde docela rychle, když máte ten první účet, máte ještě, uh, máte ještě, uh, máte ještě uh, ten kontrakt mezi účty a podobně, tak to samozřejmě velice, velice rychle letí a zadáváte to úplně bez problému. Tady máte teda hodnocení osobní, tady máte vlastně tanky ukázané, které vlastně máte, z kolika jste hráli. V podstatě čísla, které věci, co vás tady z toho zajímají, je, jaký máte winrate jakoby poměr vítězství a proher. Máme 100% vlastně, protože máme jednu výhru. E, nejvyšší dosažený, jestli tam bylo MK, nebo první třída, druhá třída, nebo třetí třída. Další, průměrné skore za bitvu, průměrné poškození a průměrná asistence. To jsou věci, které vás zajímají po případě maximum poškození za bitvu a ten win rate, jak jsem teda říkal. Jo, tady potom, když tak od pátého týru a víš, se vám ještě tady baví další část a to jsou znaky na dělo, že budete moct získávat prostě znaky, znaky na dělo. to jsou právě ty marky, o kterých jsem mluvil a tam se právě počítá ta asistence. Kombinace vlastně toho, co vy dokážete nastřílet, ale celkem to bych teď úplně neřešil. Tak, um, to je asi tak nějak k tomu, jak říkám, ze začátku by jsem doporučil hrát spíš ty nižší týry, toho kromvela bych zatím nechal být, nikam by jsem s ním nespěchal, můžeme se podívat, co tady máme za mise, použijte volné zkušenosti na vyskoumání jakýkoliv modulu, naložte alternativní granáty a začnete náhodou bitvosti s tím. Takže vlastně musíme vlastně třetí až desátý týr a musíme naložit vlastně od všech granátů. Takže asi sem pěkně půjdu, tady k tomu z tomu a přidám si sem, stačí jeden gold, ani ho používat nebudeme, abychom měli prostě od všeho, od všeho vlastně do té bitvy nějakou munici. Jo, důležitě je fakt koukat na ty mise, protože tu hostu misi byste úplně jen tak nesplnili. Můžete se ještě kouknout, co vlastně po ní po vás tady přímo chtějí. Předpokládám, že to prostě bude, abyste měli prostě od každý, muni, od každý munice prostě kousek. Takže nějakým takýmto způsobem, jak to tady vlastně, jak to tady vlastně vidíte. Jo, takže hodíme tam prostě toto, št, hodíme tam bitvu a Uh, máme máme další, další misi hotovou. No, um, to bude teda asi z toho, z toho videa všechno, uh, příště se podíváme pravděpodobně možná na toho Bromwella, mrkneme si, jestli tady by tady šlo nějaké vybavení hot, na něj tam hodit, i když na druhou stranu přemýšlím, jestli bychom si mohla, mohli zahrát spíš to ts uh, nicméně tady ještě úplně nemáme kredity na to, aby jsme tam mohli něco dát, tady by to chtělo stabilizátor tam hodit, možná nějaký kalení, ventilace, máme teda pouze jenom 600, 500 tisíc, ale bylo by to fajn, že bychom se mohli společně aspoň mrknout ještě na ten lehký nápor, abyste tak nějak tušili, bo co tak zhruba go a mohlo by to být, mohlo by to být fajn. Takže jo, to bylo úplně do všechno, doufám, že se vám tady to ten díl tohle toho to video líbilo, pokud ano, můžete zanechat like, po případě odběr, mějte se krásně a zatím čus.